Zdravím přátelé, dneska se podíváme na chytré hodinky Galaxy Watch 5. Pojďme se podívat, co je uvnitř. Zarazilo mě, že přestože byly hodinky originálně zabalené, bez známek jakéhokoliv rozbalení, tak mi hodinky přišly s vybitou baterií. Správně by se měly dodávat s částečně dobitou baterií, přibližně do poloviny. O pár měsíců později jsem pořizoval další Galaxy Watch 5, tentokrát v menší velikosti 40 mm, pro Míšu, moji manželku. A opět dorazili s vybitou baterií. A to jsem je kupoval na jiném e-shopu. Googlil jsem to na internetových diskuzích a zjistil jsem, že nejsem sám, kdo si na toto stěžuje. Tento neduch se dokonce objevil u předchozí generace. Takže pokud i vám dojdou s vybitou baterií, není to nic extra výjimečného. Schválně mi napište do komentářů vy, co jste si pořídili Galaxy Watch, kolik procent měla baterie. Jinak pokud vám přišla baterie úplně vybitá, tak nepanikařte. Já je používám už 3 měsíce a nepozoruju žádné známky poškození baterie. Hodinky vydrží nabité, jak jsem očekával, 2 dny aktivního používání. Včetně monitoringu spánku a nepřetržitého monitoringu srdečního tepu. Díky USB-C konektoru můžete hodinky nabít přímo z telefonu. Nebo pokud máte řadu Galaxy S nebo nějaký jiný telefon s podporou reverzního bezdrátového nabíjení, můžete hodinky nabít i bezdrátově, přímo z telefonu. Což se hodí třeba například, když jedete na dovolenou a zapomenete si připalit hodinkám i nabíjecí kolébku. Hodinky podporují i rychlé nabíjení. Za půl hodiny je nabijete z 0 na 50%, což vám stačí na jeden den používání. Úsporný režim vám pak díky vypnutí automatického rozsvícování displeje výdrž baterie o něco málo prodlouží. Dle mě jsou toto nejlepší chytré hodinky s operačním systémem Wear OS od Google. Před nimi jsem dlouho používal Galaxy Watch Active 2, takže fyzická otočná luneta mi nechybí, naopak jsem si zvykl na tu digitální. Active 2 měly ještě operační systém Tizen od Samsungu, pro který bylo již dost aplikací, ale s přechodem na Galaxy Watch 5, a tedy operační systém Wear OS, mohu konečně používat Google Wallet a konečně tak snadno dostat do hodinek svoji platební kartu a bezproblémově platit hodinkami. S Wear OS od Google mám navíc záruku, že se výrobce bude o operační systém několik let starat. Galaxy Watch 5 mají sapírové slíčko displeje, takže by mělo více odolat poškrávání. Už se mi za ty 3 měsíce podařilo několikrát hodinkama o něco zavadit a zatím musím zaklepat ani škrábaneček. Hodinky mají certifikaci IP68, takže si je s klidem můžete vzít do sprchy nebo si s nima zaplavat v bazénu. A díky trikovací aplikaci od Samsungu už si nemusíte pamatovat bazény, hodinky je počítají za vás a dokonce dokážou identifikovat i styl, kterým plavete. Monitoring spánku a srdečního tepu už jsem zmiňoval. Hodinky ale umí měřit i EKG a krevní tlak. Barevné provedení je v černé, stříbrné a zlaté. Já mám černé 44 mm verzi a Míša má stříbrné verzi 40 mm. Menší verze má i o něco trošku menší baterii, tudíž i malinko menší výdrž. Hodinky mají velice snadno vyměnitelné řemínky, což zase ocení Míša, která si tam mění každou chvilku jiný řemínek, aby se jí to hodilo k outfitu. Nejčastější funkce hodinek, kterou Míša využívá, je vyhledání mobilního telefonu. Většině hledá telefon a není nic jednoduššího, než na hodinkách kliknout a telefon vám začne vydávat zvuky, i když máte vypnuté vyzvánění. Já osobně nejvíc mám rád funkce, jako je telefonování, což se například hodí při jízdě na kole. Telefon mám někde v batohu a na hodinkách přímo hovor vyřídím a přitom se můžu držet řídítek a ani nemusím zastavovat. Další moje oblíbená funkce je vzdálená samospoušť. Umístím někde telefon a chci se vyfotit třeba s celou rodinou. Na hodinkách si zapnu vzdálenou spoušť a nemusím si nastavit nějakou samospoušť na nějakých 10 vteřin rychle běžet a doufat, že to stihnu. Ale v klidu si dojdu na místo,
Na hodinkách si ještě zkontroluju, zda jsem skutečně v záběru, no a pak stačí jenom kliknout a nasadit tam třeba jenom 3 vteřiny, aby se člověk dal do nějaké pózy a má fotku vyfocenou hned. Takže tohle je za mě výborná funkce. A poslední dvě funkce, které bych vám doporučil, je minutka při vaření, úplně nejlepší věc. Často se mi stávalo, že jsem nechal minutku někde v kuchyni a pak ji ani neslyšel. Tady to mám na hodinkách a i když si odběhnu do jiného pokoje, tak mě pak hodinky vibrací upozorní, že měřený čas již uběhl. No a s tím je spojený i budík. Používám právě budík jenom na hodinkách. Je to výhoda v tom, že hodinky samozřejmě mi monitorují spánek a ráno, když mi má zazvonit budík, tak mám vypnuté vyzvánění a hodinky pouze zavibrují. Žádný hlasitý hluk nedělám, takže vedle mě Míša spí, žádný zvuk ji neprobudí a já se můžu ráno v klidu vytratit do práce. Pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte mu dát like, nebo pokud byste měli ještě nějaký dotaz, neváhejte a zeptejte se mě dole v komentáři. Zatím stíhám všem odpovídat. Tak se mějte hezky a zase někdy příště. Čau.